Tak, dobrý den, vítám vás na přednášce o netestované kosmetice. O netestované kosmetice panuje plno mýtů. Lidi si myslí, že některá je netestovaná. Málo kdo i chápe, co netestovaná kosmetika znamená. Ke všemu my jako ochránci zvířat a lidi, co se zajímají, vnímají netestovanou kosmetiku trošku jinak, než ji vnímá legislativa. Takže, co vnímáme jako netestovanou kosmetiku? Pro nevládní organizace hájící práva zvířat je to jakákoliv kosmetika, jejíž jednotlivé složky ani konečný produkt není testovaný na zvířatech. Kdežto legislativa EU jako netestovanou kosmetiku dovoluje označovat pouze tu, kde nikdy nic ani v minulosti nebylo na zvířatech testováno. K tomuhle bych ráda něco málo řekla, protože v podstatě uh, žádná kosmetika, nebo opravdu jenom minimum, je stoprocentně netestovaných, protože většina složek byla v minulosti na zvířatech testována. A to i takových, který si nedovedeme představit, proč, jako je jojobový olej nebo olivový olej a podobné záležitosti. Takže mluvit o čistě netestované kosmetice je opravdu trošku zavádějící. A teďka ještě uh, trošku si říct, co znamená zvíře. Uh, zvíře podle České legislativy je definováno jenom jako jakýkoliv obratlovec. Uh, britská uh, Great Britain Animal Act do toho začleňuje i bezobratlé živočichy, z toho vychází i certifikace HCS, které se potom časem dostanou. A tam jsou i zahrnutí uh, hlavonožci, jako jsou chobotnice nebo korýši. Tak. Kolik zvířat se použije ročně na světě na pokusy na zvířatech? Odhaduje se, že počet je kolem 100 milionů zvířat. Ale to se samozřejmě netýká pouze jenom kosmetiky. Kosmetika opravdu. Tvoří minimální číslo. Jenom 500%, což odpovídá asi 50 tisícům zvířat ročně. Nicméně to číslo je opravdu hodně hodně orientační, protože nedokážeme odhadnout. a Většina testů i díky zákazům byla odsunuta mimo Evropskou unii a tohle jsou naprosté dohady o tom, kolik, kolik zvířat trpí uh, při testech. Další testy jsou samozřejmě základní výzkum, farmacie pročistící čistící a prací prostředky, vůbec domác, prostředky pro domácnost. No a také potom věci, jako jsou potravinářský průmysl. Plno, plno potravin nebo krmiv pro zvířata je také testováno na zvířatech, takže opravdu testy na zvířatech, snad v jakémkoliv odvětví, co si dokážeme představit, jsou nějaké prováděné nějaké testy na zvířatech. Pro kosmetický průmysl se nejčastěji používají králíci, morčata, potkani a myši, pro ostatní jsou to často i primáti, psy, kočky, prasata, jakákoliv, v podstatě jakákoliv zvířata, která si dovedeme představit, se používají pro testy na zvířatech. Tak, testy na zvířatech nejsou specificky pro kosmetiku vyžadovány zákonem. Nicméně jsou určité dané testy, které musí být takzvaně validovány, schváleny. A je jedno, jestli je to svým způsobem alternativní metoda nebo test na zvířatech. Co znamená, proč mluvíme o alternativních metodách? Vychází to z toho, že v podstatě jsou běžný, jsou testy na zvířatech. A Tohle je alternativa k těm pokusům, proto mluvíme o alternativních testech. Takže zákon vyžaduje, aby veškerá, veškeré složky, veškeré produkty byly svým způsobem, nějakým způsobem otestovány. Nemusí to být na zvířatech. Teď už samozřejmě záleží na firmě, jak se k tomu postaví. Nové složky musí v podstatě na zvířatech být testovány nějakým způsobem, protože pro některé testy není alternativa. K tomu se také ještě dostanu. Na druhou stranu máme kolem 8 až 10 tisíc složek a kosmetických ingrediencí a nejenom pro kosmetiku, i pro další čistící prostředky, které sice v minulosti ano byly již otestovány, ale znova se testovat nemusí. Takže ta firma může šáhnout k jakékoliv z těchto složek a tu použít a nemusí provádět jakýkoliv test, jenom dokáže, že už to v minulosti někde otestováno bylo nebo jsou často alternativní metody. K alternativám bych ráda řekla, že to speciálně asi vegani neuslyší úplně rádi a velmi často alternativní metody stále využívají mrtvá těla, zvířat, embrya a podobné záležitosti. Nicméně tyto metody by jednoznačně měly představovat jenom dočasné řešení, ale v tuhle chvíli bych řekla, aspoň za mě osobně, i tak to výrazně snižuje utrpení zvířat a jako přechodné řešení je to lepší, než používat tisíce a, 10 desetitisíce zvířat. Tady jenom takový malý výčet testů, které se pro kosmetiku dělají. Test oční dráždivosti, takzvaný Drejzův test. V podstatě znamená oskoušení způsobem, že se na nakapé zvířeti do oka a, toxická látka. A podle reakce se čeká, a, co se stane. Většinou se pro tohle ty pokusy používají králíci. Králíci proto, že oni nemají mrkací reflex, takže se nemůžou moc dobře bránit a mají mnohem menší slzivost očí než člověk, takže ta látka se v podstatě z oka nevyplavuje. A pak se během následujících asi 20 dní pozoruje, co to dělá. Tady vidíte třeba zrovna potkana a není to opravdu nic moc hezkýho. K těmto testům existuje a běžně se používá alternativa. Tyto alternativy jsou často uh, uh, oční rohovky jatečních uh, zvířat, což znamená velmi často skuřát, krůt nebo krav a nebo se používá takzvaná headcam metoda kde se vpichuje do membrány vajíčka, se vpichuje jedovatá látka. Což samozřejmě pro vegany, pro nás vegany není úplně určitě krásná alternativní metoda, nicméně je to tak, že ta nervová soustava toho kuřete ještě není vyvinutá. A tedy by neměl cítit bolest. Pak jsou testy kožní dráždivosti, dělá se často na morčatech a králících. Kromě toho, že se jim oholí chlupy, tak se jim sundá z vrchní vrstva pokožky a pak se jim nakape na to nějaká látka a pozoruje se v následujících dnech, jestli to vyvolá alergickou reakci, v jakém rozsahu a podobně. Další testy, test pronikání kůží, senzibilizace, test akutní toxicity. Test toxicity po opakované dávce, test terakogenity, fototoxicita a fotosenzibilita, test toxikokinetiky, test karcinogenity, asi jeden z nejhorších testů, test LD50, neboli test toxicity na celé tělo. Ten teda musím říct, že se používá pro kosmetiku ve velmi ojedinělých případech, ale je to asi jeden z nejhorších testů pro kosmetiku, který se vůbec dělá týká se to asi 60 až 80 kusů zvířat, kdy se jim podává toxická látka. Nejčastěji krysy, které nemají dávivý reflex, takže oni to ani nevyzvrací. A hledá se míra takové množství látky, při kterém umře 50 zvířat. K tomuhle tomu je taková velmi prazvláštní alternativa, která znamená pouze redukci kdy se používají skupiny méně zvířat a nemusí všechny umřít, nicméně pořád jako prostě pro některé testy nemáme v dnešní době alternativní metody. To se týká ještě testů testu toxikokinetiky, a testu toxicity po opakované dávce a testu terakogenity. Proč odmítnou testování na zvířatech? V minulosti se velmi často a nejenom pro kosmetický průmysl ukázalo, že testy na zvířatech jsou prostě nepřenositelné na člověka. Anatomie zvířete a anatomie člověka je velmi rozdílná. A proto tyhle testy velmi často nemají vypovídající hodnotu. Takhle se moc krát stalo, že nějaký lék nebo i kosmetika byla normálně zavedena a člověk na ní měl velmi silné alergické reakce, vyvolávalo to karcinomy a podobné záležitosti. Takže jako z toho vůbec nevyplývá, že jakmile je nějaká látka pro zvíře v pořádku, tak to není zárukou pro člověka. A pak samozřejmě jsou zde etické důvody. Podle mě nemáme naprosto žádné právo zneužívat jiného živého tvora, pro něco tak banálního jako je kosmetika. Ráda bych řekla něco k legislativě, protože v dnešní době v celé Evropské unii postupně platí, nebo platí zákony, které testování na zvířatech zakazují. V roce 2004 byl zakázán testování konečných kosmetických produktů na zvířatech. To znamená opravdu až konečná, konečný produkt, to, co si koupíme, šampon v lahvičce. Ale netýkalo se to jednotlivých, uh, uh, jednotlivých složek, pouze těch. Nesměly být od této doby testovány pouze složky ke Kterým byly vyvinuty k metodám alternativní testy, což bylo opravdu velké minimum v té době. V roce 2009 byl stanoven zákaz testování kosmetických složek na zvířatech v celé EU. A to všech kosmetických složek, a stejně tak jako prodeje této kosmetiky, akorát kromě těch tří testů toxikokinetiky. Tři, pardon, těch tří testů toxicity, ke kterým do dneška nemáme alternativní metody. Od roku 2013 v celé Evropské unii a v celém evropském prostoru platí úplný zákaz prodeje, dovozu a testování jakékoliv kosmetiky a veškerých jejich složek na zvířatech. Bez výjimek. Akorát, tohle z toho má obrovské ale. V roce 2007 bylo ustaveno takzvané nařízení REACH. Nařízení REACH je, znamená registrace, evaluace a autorizace chemických látek. Teďka je, Abych to vysvětlila, většina látek, většina látek i pro kosmetiku spadá pod chemický průmysl. A všechny tyto látky musí být nějakým způsobem otestovány. Pouze 10% veškerých látek A jsou používány pouze pro kosmetický průmysl a těch se týká tohle nařízení, ten zákaz testování veškerých produktů. Veškeré ostatní látky jsou tzv. smíšené substance a ty se můžou potom používat i pro velmi často čistící prostředky, prací prostředky, ale stejně dobře i pro farmaceutický průmysl. A v takovou chvíli dokonce může být nařízeno na zvířatech testovat. samozřejmě i v, této, v tomto nařízení líč je, testy, jsou testy na zvířatech povoleny jako poslední alternativa. Bohužel zpráva z roku 2011 ukázala, že v tom roce bylo 87 pokusů na zvířatech provoleno proti tomu tomuhle stavnovení. Téměř většina pokusů na zvířatech nemusela být vůbec dělána. Tady mám takový malý schéma, jak je propojení toho říče a toho kosmatického nařízení. Oni v podstatě ty dvě nařízení jdou proti sobě. Tak jsem si chtěla posvítit nic. <laughs> Takže veškeré látky jsou registrovány pod rýč. A pouze ty látky, které jsou použity pouze v kosmetice, by se neměly testovat. Ale to ještě v případě, že jsou zde požadavky na lidské zdraví a požadavky na ochranu životního prostředí. Ve chvíli, kdy je možnost, že ta látka může nějakým způsobem poškodit životní prostředí, tak musí. Tak automaticky dochází k tomu, že musí být testována podle směrnice REACH, kde je testování na zvířatech povoleno. Pak jsou požadavky na lidské zdraví. Ve chvíli, kdy té konkrétní látce, respektive tomu produktu, je potom vyspo, vystaven až spotřebitel nebo profesionál, což jsou například kadeřníci, lidi v masážních centrech a podobný. Tak se používá kosmetické nařízení, kde nesmí být žádné testy na zvířatech. Ale ve chvíli, kdy je nějaké, nějaká pochybnost, že by mohlo být ohroženo lidské zdraví, což v podstatě znamená působení látky na pracovníka, což jsou lidi například ve fabrice, které, kteří míchají dohromady ty jednotlivé přípravky a podobný, tak ve chvíli, kdy je tam šance, že by. Mohl být nějakým způsobem ohrožen na zdraví. Spadá to pod směrnici líč a je povoleno testování na zvířatech. Pak jsou samozřejmě ty smíšené látky, kterých je 90 a tam automaticky z toho vyplývá, že mohou na zvířatech být testovány. Samotnou kapitolou potom je čínský trh a některé jiné azijské trhy, které dokonce vyžadují testování konečných produktů na zvířatech, nejenom složek, ale i konečných produktů. Sice 30.6.2014 Čína tenhle ten zákaz zrušila, ale s obrovskou výjimkou týká se to jenom některých druhů kosmetických produktů. Týká se to veškerých make-upů, dekorativní kosmetiky, ale netýká se to například deodorantů, barev a laků na vlasy nebo opalovacích přípravků. A co je podle mě ještě horší? Netýká se to jakékoliv importované kosmetiky. Takže veškerá kosmetika, která je tam dovežená, i firmy, které jakoby pro jiné trhy netestují, musí na čínském trhu své produkty testovat. A bohužel, i velmi často si ty testy proti veškerým předchozím přesvědčením sami platí. Tak, a teď možná se dostanu k tomu, co zajímá většinu z vás nejvíc. Jakým způsobem teda poznat kosmetiku, která na zvířatech není testovaná? Jak se zorientovat v jednotlivých certifikátech? Jak prostě vědět, co si mám koupit s klidným svědomím a co radši nechat? Na trhu je nepřeberné množství různých certifikátů jen ale malo, málo které řeší určitým způsobem testování nebo netestování na zvířatech. Asi nejlepším certifikátem z těchto všech je takzvaný certifikát HCS, Humánní kosmetický standard. Poznáte ho podle loga Skákajícího králíčka. Tenhle certifikát je udělovaný nejen v Evropě, ale i v Americe. Udělují ho různé společnosti, ale v podstatě ten, ty standardy jsou naprosto stejné. V České republice tento certifikát uděluje Svoboda zvířat. Jako jediný z certifikátů je udělovaný celé společnosti, netýká se jenom konkrétních výrobků. A jeho výhoda je to, že je kontrolová nezávislými audity. To znamená, že opravdu firma musí doložit, mít otevřený, uh, otevřený uh, veškerý, nejenom účetnictví, ale dokazovat uh, té firmě, co uděluje certifikát, ukázat papíry s jednotlivými složkami, prostě klasický nezávislý audit. Není to tak, že uh, firma mající tenhle ten certifikát by nikdy v minulosti netestovala. Každá z těchto firm si zvolí určité datum, po kterém nejsou ani produkty, ani jednotlivé složky na zvířatech testovány, a to ani jemy, ale ani jejich dodavateli prostě napříč celým tím vývojovým řetězcem spotřebním není jediná ingredience testována na zvířatech. Audit je prováděn jednou za tři roky. Společnost musí implementovat plno různých metod, jakým způsobem dokládá, že složky nejsou testovány. Pro nás vegany trošku horší situace. Certifikát vůbec neřeší, zda jsou složky vegetariánské nebo veganské. Dokonce ani neřeší jako některé jiné certifikace, že nesmí používat složky z mrtvých zvířat. Na druhou stranu od svobody zvířat mám informaci, že oni by neschválili žádnou českou firmu, která používá složky z mrtvých zvířat. A velkou výhodou je, že po mnohých skandálech HCS certifikát neuděluje certifikaci firmám prodávajícím v Číně nebo na jiných trzích, kde je nezbytná nutnost provádět testy na zvířatech. Pak je tady známá certifikace vegan, všichni asi už viděli tuhle tu kytičku. Uděluje ji britská Vegan Society. Je jasný, že složení musí být veganské, Nicméně, z pochopitelných důvodů, tahle certifikace se uděluje jednotlivým výrobkům, nikoli v celé firmě. Velmi často firmy mají i nějaké. Nevím, jestli. Často jsem se setkala s vegetariánskými výrobky, že třeba používají potom v některých dalších výrobcích med, lanolin nebo včelí vosk. Firma se zavazuje, že její výrobky ani jednotlivé složky na zvířatech testované nejsou. Nicméně. Tam má takovou klauzuli, že je, že se to netýká určité třetí strany, na kterou nemusí mít výrobce vliv. Je to v podstatě asi spíš proto, že opravdu ty vývojové řetězce, to nakupování jednotlivých složek jsou dost složitý a dohledat všechny informace o tom, kdo kdy kde mohl testovat, je velmi složité. Nicméně kdo se trošku pohybuje na veganské scéně nebo v fórech ví, že tyhle ty informace se tam velmi často řeší, jestli tedy jako třetí strana může testovat nebo ne. Pak je tady německá certifikace BDIH. Je to primárně certifikát pro přírodní kosmetiku, takže prioritně řeší přírodní složky, nebo to, jestli jsou bio a podobně. Taktéž se uděluje produkty nikoli v celé společnosti, nicméně nesmí být použity žádné složky, které byly testovány na zvířatech po roce 1998. Dodržování kritérií je kontrolováno nezávislými ústavy a nesmí se používat suroviny z mrtvých obratlovců. Nicméně opět je tam klauzule jako u té certifikace Vegan, že se nevztahuje na případné třetí strany, které nějakým způsobem mohou testovat, pokud nejsou se subjektem smluvně vázány. Pak je tady Nature certifikát, který velmi často nahradil právě ten BDIH certifikát. Je to certifikace čistě přírodní kosmetiky. Oni ve svých samotných podmínkách od netestování na zvířatech v podstatě nic nemají, jenom že prostě testování odmítají, ale vydali samostatné, samostatný dvoustránkový vyjádření k tomu, jak se staví k testování na zvířatech. Takže členové Nature zásadně netestují a nikdy netestovali složky nebo hotové produkty na zvířatech, pokud to nevyžaduje zákon. Což přesně ale může spadat pod tu směrnici nebo to nařízení Rýč, jak jsem říkala. A ve chvíli, kdy to zákon bude vyžadovat, budou jejich složky testovány. Nesmí používat složky z mrtvých obratlovců. Pak je tady. Uh, Méně obvyklý přesto občas vidíme Vegetarian Society Approved. Uh, Vegetarian Society se snaží preferovat společnosti mající HCS, které potom samozřejmě uh, mají tu největší kontrolu netestování na zvířatech, zaručují vegetariánské složení a to je jasné, potom nesmí používat složky z mrtvých zvířat. Uh, Společnost samozřejmě testy nezadává a ani nekupuje od společností, které testují. Pak jeden čistě, čistě český certifikát, certifikace přírodní kosmetiky. A zde je také stanoveno, samozřejmě jako většina těch přírodních certifikátů řešících přírodní kosmetiku, že složky nesmí být testovány na zvířatech a to po prvním první roku 2000. Ale společnost se zavazuje pouze čestným prohlášením, takže uh, pokud se někde něco stane, v podstatě uh, je to nepostihnatelný. Stejně ještě bych ráda k těm veškerým certifikacím řekla. Toto, uh, tyhle certifikace uh, jsou od nevládních organizací. To znamená, že jediné, co takové firmě, která poruší nějaké standardy, se může stát, že jí certifikát odejmou, ale jinak jako nejsou uh, legislativně nijak postihnutelný. Takže, jakou tes uh, kosmetiku kupovat? Rozhodně volit kosmetiku takovou, která má nějaký certifikát, který alespoň nějakým způsobem. Uh, zavazuje společnost k netestování na zvířatech. Nejspolehlivější podle mě certifikace stále na českém trhu je HCS a seznamy buď jsou na netestováno na zvířatech CZ, ne vždycky jsou úplně stoprocentně aktuální. Potom doporučuju právě ty pro lidi, co si poradí s angličtinou, go crueltyfree.org a nebo leapingbunny.org. Jedno jsou to v podstatě anglic, evropská verze, druhá je americká, ale v podstatě ty společnosti, všechny včetně Svobody zvířat, která má na starosti to netestováno na zvířatech, se snaží seznamy doplňovat a aktualizovat. A pokud přijdete na nějakou kosmetiku, která na nějakém seznamu je klidně na Svobodu zvířat, napište, oni rádi přidají a zařadí do našeho seznamu. Takže ještě pár věcí, které firmy velmi rádi používají. A využívají nesnalosti konečných spotřebitelů. Netestujeme na zvířatech. Netestujeme na zvířatech nic neznamená a možná je i pravda. Oni netestují třeba konečné produkty, které se nesmí vůbec testovat od roku 2004. Jsme proti testování na zvířatech. Hm, to je hezký. To já jsem taky, ale to ještě neznamená, že testy neprovádí. A ještě krásnější formulace je podporujeme vývoj alternativ. To samozřejmě tu firmu šlechtí, že vyvíjí alternativy. Bez toho se nepohneme dál, ale ani tohle to neznamená, že přesto nepoužívá složky nebo alespoň některé, které na zvířatech testovány byly. Přírodní kosmetika ještě nutně neznamená, že je také netestovaná. I většina přírodní kosmetiky má dovoleno používat určité konzervanty a podobné látky, které svým způsobem na zvířatech testovány být mohou. Je pravda, že většina přírodní kosmetiky používá takové složky, které jsou na trhu už velmi dlouho a není potřeba je teda opětovně testovat, ale přesto to ještě není záruka netestování. Sice se tohle netýká přímo kosmetiky, nicméně ráda bych alespoň málo řekla Stručně k prostředkům pro domácnost. Na prostředky čistící a prací, a vůbec veškeré prostředky pro domácnost se nestahují stejné podmínky jako na kosmetiku. Tam všechno spadá automaticky pod nařízení rýč a, a testy na zvířatech tam můžou být přímo nařízeny přesto. Přesto se dá i u těchto z těch věcí najít netestovaná varianta. Je takzvaný certifikát HHPS, který je obdobou HCS pro prostředky na domácnost. A stejně tak jako ostatní, najdete na seznamech, netestováno na zvířatech, nebo go Free org nebo leapingbunny.com. A samozřejmě i certifikace vegan u některých u těch jednotlivých produktů by měla nějakým způsobem garantovat netestování. Takže i, i tady se dá obejít bez testů na zvířatech. A já vám takhle děkuji za pozornost a dám prostor otázkám, protože předpokládám, že tady bude plno konkrétních dotazů, třeba na jednotlivé značky nebo nějaké další otázky. Tak septejte. Překvapení? Nikdo žádný dotaz? Uh, otázka byla uh, v rámci tabulky REACH, kterou jsem ukazovala, kdo určuje, uh, které věci se musí testovat nebo ne. Uh, tohle z toho určuje agentura. Uh, v podstatě jsou to legislativní uh, zákony a určuje to mimo jiné uh, Evropská agentura pro chemické látky. Tam je přesně stanoveno, jakým způsobem které látky jsou posuzovány nebo ne, které můžou být výjimuty z, tohodlen, z toho, kritéria a které ne. Ano. A otázka salos olejíčky: jak je to s nimi? Salos má certifikaci CPK, která by měla vylučovat testování na zvířatech, ale je to na čestném prohlášení dané firmy. Ano, otázka, jak je to s Alverde? Kosmetika Alverde nebo její velká část má certifikaci vegan a nature. Uh, certifikace vegan by měla svým způsobem uh, nějakým způsobem nevím, jestli garantovat, ale mají v podmínkách netestování na zvířatech. Takže uh, já osobně tomu věřím, ale tohle je asi na každém z nás, jak se rozhodne, jestli těmhle těm ostatním certifikacím než HCS věřit nebo ne. Takže žádné nikdo další otázky? Tak já vám moc krát děkuji za pozornost a věřím, že všichni budeme používat jenom netestované přípravky na zvířatech.